začne být velký téma energetická bezpečnost a soběstačnost. Pokud se stane to, že z jakýkoliv důvodu ty Dukovany prostě nedostavíme, tak my máme obrovský problém, jsme neuvěřitelně závislí na tom okolí. Vy potřebujete lidi, kteří mají určitý entuziasmus, jsou schopni radit těm ostatním a hlavně jako být příkladem. Jo, to samý s elektromobilitou z mého pohledu, prostě vy potřebujete lidem ukázat, že se s tím dá někam dojet, ale zrovna jako kamiony pro mě jsou pořád jako velký otazník. S tím máme právě problém u klientů, kteří mají třeba velký průmyslový parky nebo skladovací parky. My jsme si tady zažili éru velkých fotovoltaik. Když máte technologie sedmkrát dražší a cena energie v té době byla třeba poloviční co dneska, tak vlastně ten stát musel strašně moc dotovat, aby tam měl nějakou reálnou návratnost. Dneska ten panel třeba 1 MW to stojí postavit zhruba 22-20 milionů a v té době to stalo 140 milionů.